Ahoj, já jsem Dan, tohle je Fit to Fight. Dneska jsme v areně Pavly Kladivový na Jinonicích a ukážeme si, jak správně boxovat přímý údery, jab a cross. Pokud chcete tohle pěkný tričko, můžete ho mít v jakýkoliv barvě a v každé areně ho můžete koupit. A už tam jedou ty peníze. To tam nedávajte. Nejprve si trochu ujasníme terminologii. Zaujmeme si postoj, který jsme se učili minule a definujeme si, která ruka je která. Boxeři moc nemají rádi levá a pravá, ono se nám to občas trošku plete. Používáme teda přední a zadní. Přední ruka je ta, kde je noha vepředu, zadní ruka to druhý. Teďka, když jsme si tohle ujasnili, můžeme do praxe. Důležité je si uvědomit, že úder, co se týče bojových sportů, rozhodně není jenom ruka. Není to žádná facka, není to jenom plácnutí. Používáme k tomu celé tělo. Ukážeme si, jak na to. Důležitý prvky celého toho úderu jsou rotace nohy, boku a ramene dopředu. Já vlastně posouvám celý svůj bok dopředu k soupeři. Ukážeme si přední ruku. Bum. U přední ruky je hodně důležitý, aby šla přímo od hlavy k hlavě soupeře. Není tam žádný nabíjení, není tam žádný máchání, tím soupeře jenom varujeme. Další velmi důležitá věc je vytočená pata přední nohy, malinko pokrčený koleno, zadek a rameno jdou dopředu. Tady rameno kryje hlavu. Hlava je schovaná, aby byla v bezpečí. Tak rychle, jak ruka jde dopředu, jde i dozadu. Takhle to má vypadat, když to bude rychlý. Tak, jak vidíte, druhá ruka kryje bradu, to je pravidlo, musí to být furt. Zároveň loket je dole. Žádný chicken wing, kde mě může někdo mlátit nebo kopat do žeber. Nepříjemná věc. Tak, vrátíme ruku, bum. A jdeme na zadní. Zadní ruka paradoxně došáhne dál než přední a to díky tomu, že zase vytáčím patu zadní nohy. Jdeme na to. Hop. Jak vidíte, pata je vytočená ven, zadek míří dopředu, bok je díky tomu před druhým bokem, rameno zase kryje hlavu a ruka došáhne pekelně daleko. Spoustu lidí tím dokážete hodně překvapit. A zase návrat je bleskovej. Tak, takhle to vypadá rychle. Super, super. Pokud už nějakým způsobem ovládáme samostatný typ údery, jeden a druhý, můžeme je řetězit do kombinací. Je důležité napojit ve správnou chvíli ten pohyb. Jdu přední a jak vracím, tak když je ruka stažená, startuju zadní. Plynule to vypadá asi nějak takhle. Co je důležité, vždycky ruku vracet k bradě. Nikdy se vám nesmí stát, že vypálíte krásný úder a ruku vrátíte někam sem. Protože potom se to zvrhne v to, že začnete boxovat od prsu nebo od pasu nebo od kolen, to už prostě nikdo nechce. Údery můžete zkombinovat s drillem, který jsme jeli na udržování vzdálenosti. Prostě se postavíte proti sobě do postoje, jste připravený a jdete si. Úder jednou druhou rukou, hop, hop a postup. Raz, dva a postup. Raz, dva, ústup. Raz, dva, postup. Samotný údery si můžete trénovat s parťákem na dlaně, nemáte lapy nebo rukavice. Není to problém, ani to moc nebolí. Raz, dva. Pamatujte na všechno, co jsme si říkali. Ruka se musí vracet k hlavě, loket dole, vytáčím a vytáčím. Pokud to budete dělat správně, začnete tam cítit, že ta rotace tomu úderu hodně pomáhá. Můžete to dělat i do pohybu. Pamatujte si, že se nekříží nohy. Snažíme se nikdy nohy nekřížit. Platí to, co jsme si říkali v minulém videu. Pokud jste ho neviděli, můžete se na ně podívat tady. Opět doporučuji, trénujte si to buď to s parťákem nebo před zrcadlem, ať víte, co na tom děláte špatně. Není tak jednoduchý všechny ty věci sladit dohromady, aby když uděláte ten úder, rameno bylo, kde má, bok dopředu, pata do strany a všechny tyhle ty části. Zároveň dávejte bacha, ať vám nelítá druhá ruka. To samý platí u druhý. Pata ven, bok dopředu, rameno kryje obličej. Tak, to bylo asi všechno k přímkám. Pokud jste se koukali až sem, tak vám děkuju, jste praví válečníci a uvidíme se u dalšího videa. Jo, naznačíš mi na bradu, ale já řeknu, že to... Okay. Tohle může být. Tak.
Naskočíš mi na to.